Stěžujete si, a teď myslím kamarádkám, lidem okolo, v práci, prostě v tom běžném životě, takový ty stížnosti, že jo, který si prostě běžně vyměníte s kolem jdoucíma na telefonu a tak dále. Stěžujete si, protože se opravdu máte špatně? A nebo se stěžujete proto, že jste na to zvyklí? Protože co jsem já objevila a co se mi zdá, že v Čechách je ještě mnohem více znatelné než třeba v Americe a v jiných zemích, je to, že jakmile jste šťastní, tak lidi se vás začnou ptát jako na čem jedeš? Ty jsi jak světa a začnou jakoby hodnotit tu vaší radost. Ale když jste naopak neštvaný, nešťastný, máte jako den blbec, tak všichni vám dají tu pozornost a mají tendenci být vlastně k vám jako solidární, pomoci vám. Stalo se vám to někdy? To mi dejte vědět, to mě fakt moc zajímá, jo? A tak, jaký by to bylo, kdyby namísto toho, abychom vlastně si stěžovali, abychom měli pozornost a dostávali tu pomoc od ostatních, když ale přitom to není naše realita, prostě vlastně se nám nic neděje a my se jenom jako stěžujeme, protože všichni si stěžují a je to jakoby takový normální. Co kdyby namísto toho jsme se mohli radovat a dovolili jsme si být inspirací k té radosti, k tomu, že je krásný den, k tomu, že žiju, jo, a říct prostě, hele, ale já se raduju, prostě mě se jako nic takového neděje. A tak vás zvu, pojďte vstoupit do toho prostoru té radosti, té vděčnosti, nadechněte se a pojďte naopak nakazit ostatní lidi tady tou radostnou energií. A co jsem si uvědomila je, že my když si stěžujeme, tak si to vlastně stěžujeme. Jo, že vlastně se vytváříme v těle tu těžkou energii a leckdy my si myslíme, že se tak jako postěžujeme známí, jenže pokud to neumíte velmi rychle zpracovat a neděláte to vědomně, neuvědomujete si, aha, teď si jdu stěžovat, aha, teďko jsem v radosti a vlastně neumíte velmi dobře pracovat s emocemi a s tou svojí energií, tak se vám může stát, že vy se jakoby ze solidarity začnete stěžovat a pak se v tom můžete koupat. Jo? Takže jaký by to bylo uvědomit si tu svoji hodnotu a opravdu se začít vědomě rozhodovat? Jestli si teďko opravdu chci stěžovat a koupat se dole na emocích, míchat si tu polívčičku stížností, anebo jestli náhodou se prostě mám skvěle, tak co kdybych se radovala a jí řekla, hele jo, to se stane, hele, život, ale pojď se radovat, jako za co jsi vděčná, z čeho máš radost a schválně sledujte, co to vytvoří.